nebylo moře. Není v mě dnes zrušitvím. Zdravšený chvíl být zemlý. Hvad er det nemt? Var det nemt? Sig op til. Nej, men det er noget andet. Ne
Ravilo Mori. С наивным и незадушным, с заорженных и убитым людьми. I don't want to be shouting 6 hours into the narcissism.